My jsme moc rádi, že se vám ten koncert tak líbil. A doufáme, že přijdete příště zas. Nejpozději v zimě nás bude čekat koncert vánoční. A rádi bychom vám ještě něco zaspívali, ale už nic neumíme. Takže můžeme zaspívat něco z toho, co tu už dneska zaznělo. Tak co byste tak jako rádi slyšeli znova? Takže znova celý koncert. Cvrčka. Dobrá, tak dáme znovu cvrčka, tedy El Grillo. Ale to bude opravdu poslední.